Dobrý večer, já vás tady všechny vítám vás, kteří jste tady na fakultě, vítám také ty, kteří nás sledují online prostřednictvím YouTube kanálu Liturgie.cz. Máme dneska první večer z cyklu Večerní škola liturgiky, neboli postní liturgie v tradicích východu a západu. A slouží to k tomu, jak bylo uvedeno v anotaci, aby tím, že poznáme jiné tradice, aby jsme my sami lépe prožili, ocenili také svou vlastní římskou tradici. Upozorním na to, že ta přednáška a potom také ta diskuze se tedy přenáší online na YouTube kanál Liturgie.cz, kde také ta nahrávka zůstane. Takže kdybyste se chtěli k něčemu vrátit později, je to možné. A také ty mikrofony, které máme vepředu, slouží kvůli online streamu. Neslyší pro ozvučení učebny. Takže kdybyste neslyšeli dobře, musíte přijít blíže, protože to ozvučení, které je tady, tak používat nebudeme. A vítám tady našeho dnešního hosta, přednášejícího pana doktora Hajka Utidiana, který už na této fakultě učil. Mě ho doporučil pan docent Bartoň ze zdejší fakulty jako svého známého přítele, kolegu, kterého určitě máme oslovit už před několika lety, mi ho doporučil a teďka na to došlo. Takže já jsem moc rád, že jste dneska večer tady a těšíme se na vaše slova. Možná ještě jedna technická věc nakonec. Po přednášce, která bude v první části, pak bude prostor na dotazy a dotazy můžete položit jak vy odsud, tak také ti, kdo jsou připojeni online, můžou napsat do chatu a my jejich dotazy přečteme. Tak já myslím, že technicky všechno. Děkuji vám, důstojní otče. Dámy a pánové, je velká radost být tady a moci opět přednášet v rámci Katolické teologické fakulty. A nyní to téma, co mi bylo uděleno, je postní doba v arménské liturgii. A dovoluji si vám ukázat tento obrázek, kde vidíte, je zde kněz. V tom rukopisu ten kněz má být svatý Rehor z Nareku a on padl na kolena a je před kostelem, před zavřenými dveřmi kostele a se modlí. A za chvíli v rámci přednášky se vrátíme na tento obraz a zrovna na tuto liturgickou situaci. Když mluvíme o liturgických praktikách, liturgické tradici, jsou především dvě prvky. Za prvé kanonické hodinky a za druhé eucharistická liturgie. A bude zajímavé zjistit, jak jsou tyto liturgické projevy ovlivněné postní dobou, poněvadž věci jsou trochu jinak v té velice důležité periodě v církevním kalendáři. Nejprve ovšem mi přísluší vám dát nějaký krátký úvod, abyste věděli, jak tyto hodinky a jak ta eucharistická liturgie vypadají obvykle, abychom mohli pak porovnat a zjistit, jaké věci jsou jinak během postní doby. Tak, nejprve se podívejme na kanonické hodinky, na liturgii slova. A dle žalmu 118, kde je řečeno, budu tě oslavovat 7krát denně, tradičně arménská církev během své historii měla 7 hodinek. Během historie změnili. Některé z těch hodinek byly nepřítomné, byly jiné, ale vždycky oni dbali na to, aby ten počet zůstal 7. V současnosti vypadá to zhruba takto. Jsou noční hodinky, nokturní, ranní hodinky, matutina, hodinky svítání. A toto v současnosti, tyto hodinky se konají pouze v postní době. Takže nyní jsou specifikum té periody. Pak máme polední hodinky, večerní hodinky neboli nešpory. Hodinky
pokoje a hodinky odpočinku, ty odpovídají na kompletář. Možná lze udělat nějakou hrubou analogii s byzantskou tradicí, že ty hodinky pokoje by odpovídaly na velký kompletář a hodinky odpočinku na malý kompletář. Situace je poněkud komplikovanější, ale tyto dvě hodinky také, které se konají jedna lepena k druhé, jsou také postní specifikum. To znamená, že z těchto 7 hodinek hodinky svítání, které se konají brzy ráno, a hodinky pokoje a hodinky odpočinku, které se konají, než člověk jede spát, se konají během postní doby. Ty různé hodinky jsou adresované jedné či druhé či třetí osobě Nejsvětější Trojice, někdy všem 3 najednou také. A struktura těchto hodinek je taková, vždycky začíná modlitbou Panně a končí modlitbou Panně, ale pak je žalm, zpívaný hymnus, typ modlitby, která je nazývána askripce, pak litanie, kde jahen recituje a všichni přítomní odpovídají, opět modlitba a modlitba Panně. A tyto prvky uvnitř, to je žalm, hymnus, askripce, litanie, modlitba, mohou být opakovaní několikrát jako cyklus v rámci jedné bohoslužby. A jsem zmiňoval hymnus. Hymny a ódy jsou velice důležité v arménské tradici. Je pro nás blízká vyjádření, jako udělal svatý Basil například, který říká, existuje větší štěstí, než napodobit na zemi sbory andělů. Pevně postavit duši na radosti a odehnat smutek, to je dar a útěcha hymnu. A je ještě jedna idea, kterou vyjadřují mnozí církevní otcové, ale zde bych rád citoval svatého Jana Zlatoustého. A ta idea je, že zpívající hymny v zemi napodobáme sbory a armády andělů, který tež vzdávají chválu zpívajíce a nějakým mystickým smyslem se propojíme. Ještě jedna věc, jsem zmiňoval hymny i ódy a chci stručně říct, co mám na mysli s těmi slovy. Oda je něco, který je mimo kanonického hymnáře. Ódy jsou volnějšími kompozicemi, textově i modálně, a netvoří uzavřený kanon. Zatímco jsme poněkud přísnější o tom, co uvažujeme hymnus. Hymny patří do 8modálního systému, který je analogický oktoechu u sesterských církví a až na malé výjimky náleží do úzkého kanonu, který byl církevně schválen a byl uzavřen v 15. století. A tady je jenom ukázka, to je nejstarší přeživší rukopis obsahující arménské ódy. Je to v Bibliothèque Nationale v Paříži. Není příliš starý, jak vidíte, je to od roku 1241. A zde jsem vybral tento obrázek, abyste mohli vidět. Ty červené znaky jsou hudební znaky, jsou neumy. Bohužel nejsme schopni je dešifrovat. Jestli mi dovolíte slovní hříčku, neumíme. A to, co vidíte černými písmeny,
to je verbální text. Zrovna toto je oda od svatého Řehorez na řeku. Zatímco kanonické hymny jsou rozděleny na tyto kategorie a jsou nazývány podle incipitu. Například hymny typu Cantemus zpíváme během nokturn a jsou nazývány Cantemus, poněvadž začínají s chvalospěvem Mojžíše v knize Exodu, 15. kapitole, Cantemus Domino gloriose enim magnificatus est. Pak nasleduje v matutinách hymnus typu Patrum, který zase je od knihy Daniela z 3. kapitoly. Benedictus est Domine Deus Patrum Nostrorum, který zahrnuje část, která je nazývána opera. Benedicite omnia opera Domini Domino, ty jsou z deuterokanonické části svatého písma, ale myslím, že katolická církev, také řecká pravoslavná církev též zahrnuje tyto části svatého písma. To je ta chvála těch 3 Židů, kteří byli umístěni v peci. Třetí typ hymnu je magnifikát a vždycky má jako incipit píseň Panny Marie od Evangelia Lukáše, Magnificat anima mea Dominum. Miserere zase je od žalmu 51, neboli z Septuaginti 50. Miserere mei Deus secundum maniam misericordium tuam. De Celis, což tež je zpívaná v matutinách, je zase ze žalmu 148. Laudate Dominum de Celis. Pueri je od žalmu 113, neboli 112 v arménské Biblii a Septuagintu. Laudate pueri Dominum. A ta poslední kategorie, prandii, často využíváme magnifikat, aby sloužil jako prandii, anebo může mít jako incipit dilexi. Žalm 116. Dilexi quoniam exaudiet Dominum vocem orationis me. A Levavi, který je ten předposlední, je ten, který je zpívan nejpozději v rámci dne, to jest v nešporách, je z žalmu 121, Levavi oculos meos in montes, unde veniet auxilium mi. Takže ty jsou ty typy hymnu a za chvíli, když začnu zvíňovat nějaký hymnus Cantemus nebo nějaký hymnus Levavi a tak dále, bych chtěl, abyste věděl, o čem je řeč. Nyní mrkněme stručně na eucharistickou liturgii a opět velice povrchně bych si dovolil vysvětlit. První část je očistění, příprava, je oblekání celebranta, než začne liturgie, očištění, on omije ruce ceremoniálně, přistoupení k oltáři a vystavení obětních darů. Nasleduje synaxis, liturgie katechumenů, která odpovídá, první část jestli odpovídá na očištění, druhá část odpovídá na iluminaci, na osvětlení. Začne s okurováním, malý průvod, čtení evangelia, vyznání víry, credo a některé modlitby po čteních. Pak je ta třetí a centrální část unifikace, eucharistie, liturgie oběti, je ofertorium, je velký průvod, během které dary jsou transportovány, obvykle protojahněm, arcijahněm, z místa, kde jsou zachovaní, přímo jsou ceremoniálně předány celebrantovi. Pak je pozdravení pokoje, políbek míru. Pak je ta anafora, ta eucharistická modlitba, která je velice důležitá součástí. Je tam epikleze, modlitba adresovaná svatému duchu, aby tyto dary
byli jistým mystickým způsobem proměněni na tělo a krve Páně. Je to zaplnění, kde celebrant ponorí ten chleb a lámání, pak se koná přijímání. Nejprve celebrant vykoná vlastní přijímání, pak přijímání dostávají ti věrní, kteří jsou přítomní, a nasleduje závěrečná část, modlitba, která je ve středu chrámu, závěrečné evangelium a nakonec propuštění. Tak, jak jsou tyto věci ovlivněny postními okolnostmi? Tak jeden důležitý princip, který platí a vysvětluje ty praktiky, je, že postní doba je čas odpíkání. A z toho vyplývají různé věci. Některé z nich možná budou pro vás překvapení. Například, kdybyste náhodou navštívili arménský kostel kdekoliv během postní doby, zjistíte, že oltár je zavřený, obětní stůl není vidět, je zakrytý, je opona, která zcela zakryje oltář. Může se stát komplikace. Podle církevního kalendáře může se stát, jak se stalo letos vlastně, že bude hromnice, poněvadž arménské hromnice jsou 14. února, poněvadž je to počítáno podle arménských Vánoc, které jsou 6. ledna. Takže stůj co stůj, hromnice jsou 14. února, ale někdy může se stát, když Velikonoce jsou docela brzké, jak jsou letos, že hromnice jsou oslaveny, poté už začala postní doba. V takových okolnostech, takové svatky, hromnice anebo anunciace, tyto svatky rituálně jsou upřednostněné, tudíž tato opona je otevřena. Ale když dokončíme oslavu, opět zavíráme tu oponu a restrikce jídla, které souvisí s postní dobou, zůstanou pořád. A ty opony někdy jsou velice pěkné. Možná toto světlo je příliš, nevím, jak jasně tam vidíte nahoře, ale je tradice, že bývají opony, které ukazují různé scény od života Krista, anebo ukazují některé idealizované scény z Jeruzaléma, jako například tento exemplár, který jsem vyfotil ve výstavě v Metropolitním muzeu v lednu 2019, když jsem byl tam pozvan, abych dirigoval arménské hymny během té výstavy. A zde můžeme se vrátit na můj první obrázek, kde vidíme mnich, tady svatý Řehor sám, na kolena před dveřmi, zavřenými dveřmi kostele. Tak, pokračujeme s oponou prozatím. Takže opona musí být opět otevřená během hymnu Levavy v nešporách v sobotu na vzkříšení Lazara, aby byla otevřena na Květnou neděli, ale nešpory Květní neděli mají ceremonii obřad otevření dveře. Tradičně tato ceremonie sice se konala mimo kostele, všichni věřící bývali venku a v konci tohoto obradu ty dveře otevřeli bohatým symbolickým obsahem. Ale jelikož v současnosti, jelikož počasí může být nepříjemné, jelikož lidi chtějí větší fyzické pohodlí, tato ceremonie se koná vevnitř v kostele a místo zavřených dveře využíváme opět tu oponu. Takže ta opona je opět uzavřena, ačkoliv by neměla být zrovna. Takže místo otevírání dveře se koná otevírání opony.
A pak, ačkoliv toto není explicitně zmíněno v typikonu, ta opona je opět zavřená, aby svatý týden začal opět zavřenou oponou. Ještě jedna věc. V rámci tohoto principu, že je čas pokání, čas odpíkání postní doba, obětujeme některé věci. Například nemůžeme vidět oltář a obětný stůl. Toto je nám popíráno. Jsou i jiné věci a většinou ty jsou hymny. Některé věci buď vůbec nesmí být zpívány, nýbrž recitovaný. A když něco je zpíváno, obvykle dostává přednost méně melismatická, méně ornamentovaná, jednodušší varianta. Navíc zpíváme některé speciální hymny. Například každou neděli v matutinách zpíváme 6 slok z hymnu Ais oranžar lusuin, který za chvíli vám budu prezentovat. Tento den úsvit nevyslovného světla a pak Daradzial rozpráhl své ruce. Pořád přemýšlíme o ukřižování během té doby. Obrad míronosných žen sice se koná v nedělních matutinách i během postní doby, ale melodie zpívané jsou jednodušší a z Evangelia je recitovaná pouze část o pohřbu Pana. Zpíváme také hymnus od svatého Nersese omilostněného na Jacírov, sledný s láskou, o milosrdný Otče. A ranní hymnus, Parti Parcunus, Gloria in excelsis Deo, je sice zpívan, ale je zpívan v jednodušší silabickou melodii. A co se týče eucharistické liturgie, úplně vynecháme nádherný hymnus oblekání. Procese celebranta mezi kongregací se nekoná. Opona, jak jsem zmiňoval, je stále uzavřena, takže věřící nevidí ani celebranta. Hagiologie je zpívána v jednodušší melodii. Vynecháme sloky z hymnu Díku vzdání, poněvadž svaté přijímání nedostaneme. Respektive, kdyby nějaký věřící velice si přál dostat svaté přijímání, může soukromně se obrátit na celebranta a dá se to zařídit. Ale běžně není nabízené. Modlitba svatého Jana Zlatoustého v konci v centru je recitovaná, není zpívaná. A během celé té doby to trisagion, svatý Bože, svatý a mocný, svatý a nesmrtelný, toto má variabilní část v arménské tradici, stejně jako v koptické tradici. A ta variabilní část během té periody je jenž jsi byl ukřižován kvůli nám. Totiž arménské trisagion je adresován druhé osobě nejsvětější trojice. Ne otci, nýbrž synovi. Tudíž ta variabilní část říká, jenž jsi byl ukřižován kvůli nám. Tak, je ještě jedna věc, kterou bych měl vysvětlit, než začnu mluvit o kanonech hymnů během nedělních hodinách během Velkého pustu. Tak, nejprve musím definovat, co je Velký pust, co je postní doba v arménské tradici. Takže je počítaná od pondělí po masopustní neděli do Velké soboty. Takže vlastně je to celkem 48 dnů. Včetně těch 40 dnů od pondělí po masopustní neděle do pátka před Lazarovou sobotou. A ještě jedna věc.
jsem trošičku vám mluvil o tom, jak popíráme se a nemůžeme si užívat některé věci, jako některé krásné hymny nebo některé jiné věci. Tyto věci jsou vynechané. Nemůžeme spatřit oltár, ale jsou i některé pozitivní prvky během té postní doby. Například ty hodinky svítání a ty kompletáře, které, jak jsem řekl, v současnosti se konají pouze v postní době, ale poslední pátek před Lazarovou sobotou hodinky svítání a kompletář se nekonají během svatého týdne. A ty nedělní dny během Velkého pustu, během postní doby, každý je nazývan podle čtení ze Evangelia tohoto dne a každý má speciální kanon hymnu. A tyto kanony skládal svatý Nerses omilostněný, od jehož úmrtí jsme oslavili minulý rok 850 let. A nyní bych chtěl stručně něco říct o těch kanonech. Takže vzpomínáme, ty kanony zahrnují ty typy hymnu, cantemus, patrum, magnificat, miserere, de celis a tak dále. Takže každý z těch nedělních dne má speciální kanon, speciální soustava hymnů, které jsou zpívaný během těch různých hodin tohoto dne. První z těch je mazopustní neděle, která reprezentuje ještě ty radosti, které si užívali Adam a Eva v ráji. Zatímco druhé neděle už popisuje jejich vyhoštění z ráju. Geneze 3.23. A bych si dovolil ilustroval, jedna z mých nejoblíbenějších kodexů, rukopisů hymnářů je v San Lázaro v Benátkách. Je tento rukopis tady, je relativně nový rukopis, je od roku 1652. Byl kopírován a iluminován v Carihradě. A vám ukážu něco, který souvisí. Takže nahoře vidíte Adam a Eva, kteří se mají velice výborně v ráji. A dole vidíte, že už byli vyhoštěni a tam jsou ty anděle mající meč, kteří nedovolují, aby někdo se tam vrátil a oni vypadají o něco méně veselé, vidíte tam. Takže vidíte tu transformaci. Takže tady začíná hymnus cantemus na tu první neděli, mazopustní neděli. Na to vyhoštění, jelikož ten písár tady to reprezentoval v spodu, když dostaneme na hymny druhého nedělního dne, již není vidět, tam je akorát ten zpívající ptáček. Ale to vyhoštění je součástí obsahu hymnu, takže zpívající toto vzpomínáme na spodní část tohoto obrázku třeba. Tak, třetí neděle je neděle marnotratného syna. Ale propojený s ideou, s událostí marnotratného syna je také idea ztracené ovce. Takže, jak vidíte, tam ten písár nakreslil Krista, který má na svoje ramena to ztracené ovce. On nechal těch 99, aby mohl najít tohoto ovce. Pak čtvrtá neděle je nazývána neděle správce. To je ten správce, který byl vyhozen svým šéfem a začal udělat různé užitečné dohody. Lukáš 16. kapitola. Ale ty hymny, ten cantemus, ten první hymnus, komentuje o správci. Ale pak druhý hymnus
mluví o tom, jak žebřík, Jakobův žebřík slouží jako adumbrace, jako nějaká příprava, nějaké předvídání svatého kříže. A co se týče tohoto správce, v tom hymnu jsou různé takové komentáře. Správce také je jako vůdce ohnivých bytostí, to jest andělů. Jak první člověk sloužil jako správce Edenu a nakonec jak opravdový logos je správce církve. Tak, pátá neděle je neděle soudu. To je na podobenství Lukáš 18. kapitola. Ta vdova, která vytrvalostí dokázala nakonec tohoto nepříliš dobrého soudu přesvědčit, aby se věnoval na její případ. Ale kromě tohoto soudu je druhý hymnus Patrum, a to druhé hymnus, jak vidíte tady, komentuje o zjevení proroku Mojžíše. Jenž Bůh poslal do Egypta jako příklad, říká hymnograf, tvého příchodu. A v podobnosti Červeného moře, který vidíme tady, jsi křížem rozdělil světské moře, což se snažil ten písár nějak reprezentovat tam. A šestá neděle je věnován, jak vidíte tam vpravo, prorokům. A hymnograf říká, mysterium tvého příchodu jsi předvídal skrze proroky. A dovolím si vám ukázat vlastně celý ten text. Je poněkud dlouhý, tudíž by bylo dobré, můžeme následně, jelikož to bude na YouTube, sledovat, zastavit to, číst v klidu. Omluvte mě za tu češtinu, to je moje čeština, bohužel. Tak, zaspívám nejprve první sloku ve velice jednoduchém sylabickém variantě. Vy zatím můžete sledovat text prvních dvou slok. Vorhes horurt kokales jant, harachakuin kushagetzer, markare juk Israeli, zorsendrecer hedmovsesi, vorkosetsan hokvov serpov, Pasma badi gorinagok, durmes pergic vormutiun, jeves mehaces toutiun. Avšak poslední sloka adresuje svatou Bohorodičku, nesnoubená Matko Boží a tak dále. A na tuto sloku mniši v San Lazaru v Benátkách mají velice krásnou, poněkud pomalejší melismatickou variantu. Dovolím si vám zaspívat kousíček jako pouhá ochutnávka, a abych vám dal čas, abyste mohli přečíst alespoň poslední dvě sloky. Zadin anhasno cial ergreie
Orjam paz mis Já jsem zpíval zatím půlku jenom poslední sloky, takže navzdory tomu, že jsem vám řekl, že během doby odpíkání a tak dále zpíváme jednoduché melodie, to je jedna z několik výjimek. No, pokračujeme a se podívejme na noční hodinky a na hodinky svítání, které, jak jsem řekl, jsou velkým bonusem postní doby, poněvadž tyto bohoslužby vlastně se konají pouze v postní době. Hodinky svítání, jak umíte představit, jsou věnovaní na téma světla. Například tento hymnus tady. O světlo, stvoriteli světla. Prvotní světlo, jenž přebýváš v nedosažitelném světle, omluvte tam překlep, nedosažitelném světle, idea od apostola Pavla samozřejmě. O nebeský Otče, požehnaný jsi v radách zářících, rady zářících, to znamená ty anděle. Při příchodu ranního světla rozsvít na naše duše své srozumitelné světlo. Další hymnus, který rád bych prezentoval, a možná by bylo dobré zaspívat kousíček, poněvadž jsem to zmiňoval, když jsem řekl o pážích, které jsou rozpraslení. Je tento hymnus, který je zpívan v té periodě také od svatého Nersese omilostněného. Tento den se úsvit nevysloveného světla snižuje do horní komory, aby naplnil temné svátky po dokončení naší spásy a postupně má 36 slok. Zde prezentuji jenom 6, 7, 8, uvidíte, vám ukážu. A zatím budu zpívat kousíček, abyste měli čas se podívat na ta slova. Ai soranjar, lusuin zacumen, ipergutian mergadarumen, honar ivernadun, istveragandonitzlerum. Teď budu pokračovat jinou slokou a vám ukážu mnohem rychlejší, jednodušší melodii, postní. Elitzorensen mopsesisor hoseca vihasinai, Jägeres karnorinagin, jeves parchnent jerekin. Es hinnin hores pochelov, es tverni luisce schmadelov, pochan karin inken kolov, karnas dudzone virelov. Hnamov siruin jur sireliats, es dödmut junen paradiats, tats jalbadar dahutai, ne shavagyal skohen manich, so
Harjal je bergacov, hast vad zahin hokvuj šnorhac. A tak dále. Tak, nyní dostaneme na změnu v melodii a už vidíme před sebou ukřižovaného Krista, rozpráhl své ruce za páže Adama, nohy za tí, kdo šlapal k horkému ovoci, vyměnil dřevo stromu za dřevo kříže, proměnil smrt v život. A jak vidíte, i ta melodie je poněkud pozitivnější. Vám zaspívám kousíček z melodii, kterou natočil drahý zesnulý otec Augustin Sekula v roce 1971 v mechitaristické klášteře ve Vídni. A laskaví mniši mi poskytli tuto nahrávku. Já jsem se ji naučil, jsem transkriptoval noty a dovolím si vám kousíček zaspívat. Doufám, že zatím vy budete sledovat ta slova. Dar hadzial cerken cerats vod kent vodits and Paident paidin, taren bedro, jankend mahu, A jelikož jsem zpíval kousíček z melodii, co zpívají mechitaristé ve Vídni, abych byl spravedlivý, na tu poslední sloku dovolím si kousíček zaspívat z melodii, co zpívají mechitaristický otcové v klášteře v Benátkách v San Lazaro, což jsem natočil, když tam jsem byl během svatého týdne v Benátkách minulý rok. Carosi iscanceliatus astvat marmnovas nim chacial Veropnutiam merani astvats anmach postovani. Má 36 slok, jak jsem řekl, není nutné veškerých 36 zaspívat, jistě, že budete souhlasit. Jedeme dál na ty kompletáry. Tak, ty jsou hodinky odpočinku a hodinky pokoje. Podívejme se na hodinky odpočinku. Zde jsou modlitby za ochranu proti sílám temnoty, proti neviditelným nepřátelům duše a chci vám prezentovat dvě modlitby. Jednak modlitby od svatého Řehore z Nareku, ty se alternují podle toho, jaký je to den. Může být jedna modlitba svaté Panny Marii, anebo modlitby proti nočním hrůzám. Vám ukážu pár vzorků. A k tomu také chci vám ukázat další modlitbu,
tato modlitba není zpívaná, je recitovaná a tradice je, jelikož tato modlitba má 24 slok, že když jsme v nějakém malém kostele nebo v nějaké kapli a mohou být přítomní, dejme tomu 20 osob, takže každá osoba recituje jednu sloku té modlitby. A já jsem měl velké štěstí, že než bohužel nás opustil, profesor Evžen Kindler preložil tuto modlitbu z latiny, ovšem pak jsme kontrolovali se staroarménským, porovnali se staroarménským textem. On krátce před své úmrtí preložil toto a z postele nadiktoval své vdově, svým dětem a oni to napsali v počítači v vedlejší místnosti. A ten jeho překlad byl publikován v mé skromné knize, ale to, co je mnohem důležitější, je, že před několik měsíců mchitaristi v Benátkách rozhodli znovu vydat expandovaně vydání této modlitby, která v minulosti, v 19. století, byla přeložena na 36 jazyků. A čeština nebyla zahrnuta, takže překlad, co udělal profesor Kindler, byl zahrnut v té knize, kterou já jsem ještě neobdržel, ale byla slavnostně prezentována v klášteře na začátku zimy nebo v konci podzimu v San Lazaru v Benátkách. Tato modlitba je fide confiteor, ve víře vyznávám, a mnoho věřících umí tuto modlitbu z paměti a jiný způsob využívání té modlitby je také ta, že můžete recitovat tiše jednu sloku každou hodinu dne, 24 slok, 24 hodin. A zjistíte, že každý věřící člověk arménského původu má své nejoblíbenější sloky. Právě jsem s laskavou spoluprací otce Tichého, myslím, že všichni jste obdrželi tento text, takže můžete ho přečíst v klidu. A ty jsou prvních 6, dalších 6, třetí čtvrtina a ty poslední. Doufám, že ti, kteří budou sledovat později, mohou zastavit a tyto věci číst v klidu. A chci také ukázat pár modliteb svatého Řehore z Nareku, který, jak možná již mnozí vědí, byl proklamován jako učitel všeobecné církve papežem Františkem nedávno, v roce 2015. A něco o tomu svědkoví. To je nejstarší přeživší rukopis jeho knihy Narku, jeho knihy modliteb, kde jsou jeho 4 celostránkové portréty. Je to od 12. století, od roku 1173 a každý obrázek reprezentuje jiný aspekt jeho osobnosti. Tady vlevo vidíte, on právě skládá ty modlitby, které recitujeme v kompletáře, jak jsem řekl. Zde úplně vpravo vidíte, on líbá nohy Krista. Ten rukopis jsme měli tady na Strahově krátce v rámci výstavy v roce 2018. To faksimile mám tady v Praze. A můj návrh je, bych si dovolil vám vystavět překlady, co jsme dělali, profesor Kindler, nyní reholní sestra Barbara Turková a já.
A přitom bych si dovolil vám zaspívat, abych vám dal čas, abyste mohli sledovat tato slova, bych zaspíval jeden z nejkrásnějších postních hymnů, navzdory tomu, že jsem řekl, že jsou upřednostněné jednodušší varianty, opět ti penačtí mniši zachovali melodii, kterou zapsal otec Leons Dayan. To je stará tradiční melodie, on ji neskladal, on ji pouze zapsal, díky čemuž máme tu melodii. A ta je zpívaná v ranní bohoslužbě páteční den před Lazarovou sobotou. Vlastně to je poslední chvíli postní období, než začne svatý týden. A tento hymnus je inspirovan žalmem 71. A ten text je následující, je krátký. O moje naděje mého mladí, neopust mě, Hospodine, Bože můj. První sloka. Druhá sloka. O moje naděje v době mého stáří, neopust mě, Hospodine, Bože můj. A třetí a poslední sloka. O moje naděje během tvého druhého příchodu, nezavrhni mě, Hospodine, Bože můj. Tady je ten stejný rukopis hymnár, začne to zde, tady ve spodu té folie vlevo, a pak druhá sloka je tam a třetí sloka je tam. Zatímco ten obrázek ukazuje Ježíš a Maria Magdalena. Tak, dovolím si vám zaspívat kousek a zatím můžete sledovat text modlitby svatého Rehore z Nareku.
Tak, tím rád bych končil svou část dnešního sezení. Velice děkuji za pozornost. Rád bych poděkoval důstojnému otci za laskavou pozvánku a za veškeré osoby a organizace, které mě pomohly s mou přípravou. My moc děkujeme za to, co zaznělo, za krásná slova, za krásný zpěv. A teďka ještě je příležitost na to se doptat, doplnit to, co bychom chtěli vědět. Možná za vámi přijdu s mikrofonem, nebo to zopakuju do mikrofonu, aby ti, co jsou přítomní online, nebo ty, co si to poslechnou ze záznamu, aby tu otázku měli uchovanou. Pojďte, kdo byste chtěl. Já se omlouvám za svou absolutní neznalost všeho, co se týká Arménie, ale jazyk liturgický je latina? Ne, liturgický jazyk je staroarménština. Staroarménština. Arménština. Ano. Ale v těch textech se objevuje latina, že? Ne. Já jsem vám četl některé věci v latině, doufám, že byste pochopili líp, než kdybych je četl ve staroarménštině. Tím, že latina je mezinárodní jazyk, zejména v katolickém světě a nejen, takže standardně terminologii, když člověk přednáší i v angličtině, všude ve světě, leda, že bych přednášel v arménštině, ale když mezinárodně člověk přednáší, třeba, aby popsal ty hymny, využívá latinská slova jako cantemus, jako patrum, jako de celis, jako levavi a tak dále. Pak jsem se ještě chtěla zeptat, a znova se omlouvám, že jsem tak nevzdělaná, co to je za hudba? Ta je nám tak vzdálená kulturně. My máme dur, mol a ještě nějaké varianty a teď najednou něco takového, co mě spíš připomíná zpěv muezína z minaretu. Tak domnívám se, že úplně tak to neznělo ve mém podání, ale je to oktamodální zpěv. To znamená, že je systém modů. A první autentický modus, první plagální modus, druhý autentický modus, druhý plagální modus a tak dále. Je jich 8 a ti hymny padají pod těmi kategorií. A není to pouze melodický mol, harmonický mol a dur, nýbrž je jich 8 takových. Ale ta modalita také nezahrnuje pouze stupnice, které jsou zpívané v rámci daného modu, nýbrž když jeden hymnus patří na nějaký modus, to má implikace, o tom má formulaické začátky, končí standardním způsobem, tam, kde jsou kadence, přiblížíme jistým způsobem. Takže je to víc než pouhá stupnice. Je to být strašně těžké se to naučit. Nevím. Musíte to zkusit a pak zjistíte, je-li to tak, či nikoli. Nemohu komentovat. Jestli další nějaký podnět nebo téma, oblast? V těch všech verších je teda podle mě hodně pokory a chtěla jsem se zeptat, vaše mše svatá trvá jak dlouho, jak při těch všech zpěvů, tak si myslím aspoň 3 hodiny. Potom jsem se chtěla zeptat, kolikrát máte mši v neděli, jestli 2x, 3x, 4x, nebo jenom jestli mohou věřící přijít jenom jednou. A k tomu zpěvu, jestli máte speciální školení na to. Spěcháte? Já si myslím, že během eucharistické liturgii neměli bychom se podívat na své hodinky. Já bych řekl, že obvykle ty bohoslužby nejsou dlouhé. Přibližně 2 hodiny, 2,5 hodiny ta eucharistická liturgie je dokončena. Kdyby to trvalo méně než 1,5 hodiny, byste měla si stěžovat. Poněvadž to znamená, že
někdo něco pořádně neudělal. Ale během těch bohoslužeb musíme zapomenout, kde jsme, nepodívat na hodinek a se snažit přesně tak. A když máte to štěstí, že ti, kteří tam se modlí, kteří vykonají tu bohoslužbu, kteří zpívají a tak dále, když dělají vše, co dělají, upřímností a vážností, nebudete se nudit. Nebudete se nudit, i kdybyste nerozuměla ani slovo. Dle mého názoru. Ovšem ne všude je to tak. V Spojených státech například, kde převažuje kultura, já říkám kultura KFC, že když objednáte své kůže a trvá víc než 3 minuty, než vám dají těch kusů kůžaté, jako kompenzace za to, že jste utratila víc než 3 minut, dostanete i zadarmo pomerančový džus. Takže když je taková mentalita, pak samozřejmě můžete, nedej Bůh, takhle vy osobně byste nemyslel, jsem si jist, ale nějaký nešťastník by mohl říct, tak jestli mohu získat spasení své duše za 50 minut, proč utratit 55? Ale toto je cizí vůči duchu arménské liturgie. Někdy nešpory, když není to velký svátek, mohou trvat pouhou půl hodinu. To je v pořádku. Neříkám, že měli bychom všechno prodloužit za každou cenu. Jedna z nejkrásnějších bohoslužeb, v nichž jsem měl to štěstí a to požehnání zúčastnit, bylo Zelený čtvrtek v klášteře San Lazaro. Ta noční bohoslužba, Tenebre, kde čtou evangelia pokaždé, že čtou, pak zasínají jednu z svíček, až pak je úplná tma. Naposledy, když jsem tam byl a měl jsem tu čest zúčastnit a tam zpívat se mníši, to trvalo 4,5 hodiny a všichni jsme měli radost, že jsme dělali dobrou, pořádnou službu, žádný škrt, nikdo nebyl unavený a tam zpíval i 94letý mnich, otec Aristages, poněvadž když děláte věci pořádně, pak není sotva cítíte, dokonce máte pocit, kež by to pokračovalo ještě dál. Takže to bylo váš první dotaz. Druhý dotaz byl o eucharistické liturgii v Praze. Opakované bohoslužby, ano. Nemá být opakovaná během ten týždne eucharistická liturgie v arménské tradici. Nejsem vědom toho, že by byly výjimky. Jestli je případ, že někde nějaký kněz musí sloužit i v jiné komunitě, která je vzdálená geograficky, nevím, jestli v takových okolnostech jsou případy speciální, jakoby ekonomie, speciálně nařízení, nejsem vědom. A třetí dotaz byl ohledně školení v tom zpěvu. Nevím, jak to bylo v středověku. Ty kláštery byly skoro jako univerzity, některé z nich, a byly proslulí. Takže tam v rámci kurikula určitě byl zahrnutý i zpěv. Nejen zpěv, nýbrž oni naučili velice sofistikované a komplikované systémy pneumatické notace. Právě ty malé příšerky, které vidíte nad slovami. Někdy mohu vám ukázat takový případy, kde máte celou stránku kodexu, celé to folio, kde jsou jenom 2 slova a všude jinde, jako kdyby ty různé mouchy a hmyzy tam sedly na tu stránku. Těm věcem bohužel nerozumíme my, ale zřejmě oni měli nějaký systémy. Bohužel nemáme informací o tom,
neprežili žádné manuály, které bychom mohli studovat, abychom dešifrovali. Zatímco v byzantském případě, bohužel nikoli v paleobyzantském, ale v střední byzantském, jsou takové dokumenty, které se jmenují Papaviké, a ti dávají nějaké instrukce. Takže ten systém je plus minus dešifrován. Ovšem, jak v současnosti se to dělá? Tak do nedávných dob systém byl, že člověk se učil tím, že chodil na ty bohoslužby, v jeho přítomnosti veškeré tyto věci byly vykonány a člověk mohl se propojit postupně. Své dětství já jsem strávil na Kypr. A to bylo po turecké invazi. Takže ještě před tureckou invazí dokonce byla čistka, tak arménská čtvrť, včetně kostele, byla dobývána, takže už nebyla a není k dispozici. Ale Řekové velice laskavě půjčili arménské komunitě kaple a tam se konaly bohoslužby a člověk chodil. A měli jsme velice charismatického arcimandritu, který nám zpívával hymny na takové obyčejné kazety. On sedal si u svého psacího stolu, měl kazeťák a zpíval neúnavně. Distribuoval dětem, já jsem byl dítě tedy, ty kazety, abychom poslouchali a získali chuť na tyto věci. Na mnoho věcí byly noty. Spoustu arménských hymnů je zapsáno západní hudební notací, jako třeba ten zapis od otceho Revon-Dajane Benátského otce, který zemřel v druhé polovině 20. století. Ale některé věci jsou zapsány ve starší arménském zapisu. Ne ty středověké neumy, nýbrž jiný systém, kež bych mohl vám ukázat jeden vzorek, ale zrovna v té prezentaci nemám, který také pro vás budou vypadat jako divné mouchy a tak dále, ale ty reprezentují novější systém, díky němuž byla zachována valná většina těch věcí, co nyní máme. A tento systém byl vytvořen v Carihradu na začátku 19. století. Není pneumatický, každý symbol, jeden symbol je C, jeden symbol je D, jiný symbol je E. Pak jsou různé tečky a čárky, takový systém, který ukazují rytmus. Jestli chcete zvýšit něco, je další symbol, jestli chcete ukázat vyšší nebo nižší oktavy, jsou také symboly. A tento systém, já jsem měl štěstí, když mi bylo 12, jeden velice starý pan, kterým byl téměř 90, mi řekl, nechceš, já ti učím ten systém? Já jsem řekl, ano, prosím. A jedno léto, oni byli skoro sousedi, takže jedno léto jsem dvakrát, třikrát za týden ho navštívil a mi učil ten systém, což je velice užitečné, poněvadž znamená, že mám k dispozici rukopisy z Carihradu třeba od 19. století a dokážu z listu číst takové věci. Když navštívím arménské kostely v Carihradu, oni zpívají z takových rukopisů tímto systémem. Ale ty neumy nedokážeme číst, ale občas, když je melodie jednoduchá a když nemáte zapsaný v západní notace ani v té novější arménské notace, zbyde jenom vytištěný hymnář, kde ty neumy jsou reprodukovaný. Ty neumy tam ještě jsou reprodukovaný, ačkoliv nikdo neumí je číst pořádně. Poněvadž ty neumy pomáhají, vám ukážou, kde, na jakou slabiku například musíte zpívat 2 doby a ne pouhou 1 dobu. A nebo existují rodiny hymnů, které jsou zpívaný přibližně stejnou melodií. Když umíte jednu, pak se snažíte svým okem lovit kombinace neum. Víte, že když jsou takový konkrétní neumy, kde zpíváte v jednom hymnu, když zpíváte jiný hymnus, který patří do stejné rodiny a vidíte ty neumy, opět tento motiv tam zpíváte a se snažíte doplnit ty ostatní části co nejpřesvědčivěji.
s kombinací paměti, s kombinací znalosti hudebního charakteru daného modu. Když znáte ten modus, znáte také, jak něco má začít, jak má končit a podobně. Ale to je taková kvazi improvizace a je strašně málo lidí, kteří toto umí dělat pořádně, téměř nikdo už. Spíš ve většině kostele zjistíte, že oni mají vytištěné noty západní hudebním zapisem. Dokázal jsem uspokojit váš dotaz? Děkujeme. Ten dotaz nezazněl tady, ale vy už jste začal odpovídat a ten dotaz se objevil na YouTube v chatu. Jestli někde je možné zažít tady v Čechách arménskou liturgii, jestli se tady u nás slouží? Ano. V kostele svatého Ducha, úplně v centru Prahy, ve Starém městě, 12:30 obvykle, téměř každou neděli, se konají někdy eucharistická liturgie, někdy nešpory, podle toho, kdo je k dispozici, aby mohl asistovat v těch obradech. A všichni jsou vítáni. Drahý zesnulý Evžen Kindler připravil český překlad arménské eucharistické liturgie, ale ta ještě není editována, není vytištěna, ale je velice cenná věc, která si zaslouží být dostupněna. Ideál by byl mít, a ještě tak to není, mít nějaké malé knížečky, kde třeba vlevo bude fonetický zápis toho, co slyšíte, a vpravo by byl ten český překlad. Toto by bylo dobré udělat i pro nešpory. Již jsme s drahým zesnulým profesorem Kindlerem udělali dvě obrady také. Svatební obrad, ne svatební obrad, obrad krtu a obrad požehnání obydlí. A by bylo žádoucí ovšem celý rituál takhle udělat, aby i v České republice, když někdo je přítomen a neumí arménštinu, mohl sledovat a zúčastnit naplno. Ale ty jsou věci, které by byly dobré pro budoucnost postupně udělat. Díky. Kam ještě půjdeme s mikrofonem? Kdo má dotaz od vás? Vy jste hovořil o tom, nebo jestli jsem správně zaznamenala, před Květnou nedělí, sobota, je věnovaná vzkříšení Lazara. Jaká je tam souvislost liturgická, nejenom liturgická, ale i teologická? To mají i Řekové, toto. Takže když díváme na evangelium, to bylo před Květnou nedělí, když Ježíš oživil Lazara. Takže jistou logiku má, ale dle církevního kalendáře já jsem nikdy nekladl otázku, proč v sobotu před Květnou nedělí oslavujeme Lazara. Ale tak jest. Není to tak v katolické tradici? V předchozí neděli, nikoli v den předtím. To jsem nevěděl, zajímavé. Svým dotazem, my máme v římské liturgii v postní době čtení, která jsou křestní. Je tam o vzkříšení Lazara před obraz křtu, uzdravení slepého před obraz křtu, Samaritánka s vodou před obraz křtu. A v těch čteních, které vy jste jmenoval v arménské liturgii, tak se mi nezdá, že to je křestní tématika, že to je spíš kající tématika. Pokání. Tak nevím, jestli jsem to dobře odhad, nebo jestli je v tom ještě něco hlubšího. Musíme být opatrní, poněvadž arménský lekcionář je velice, velice komplikovaná věc a současně běhají různý cykly. Například pokračujeme Lukáše. Ty napodobenství jsou od Evangelia Lukáše. Zároveň čteme z Starého zákona Izajáše, ale kromě toho ten cyklus nepokračuje každý týden, že bychom šli dál, nýbrž pokračuje každý den. A
také jsou jinak čtení ráno, jinak čtení během různých hodinách. Nemohu si jistotou vám dát odpověď, bych potřeboval mít před sebou lekcionář a skutečně kontrolovat, co všechno by bylo čteno. Protože já to nedělám, poněvadž pondělí, úterý nemám bohoslužby, čtvrtek nemám bohoslužbu, takže ty kompletáře jsou ve středu a v pátek a bych měl kontrolovat a zjistit, co by mělo být čteno, ale jak jsem řekl, jsou souběžné různá cykla. Pak byla jedna velká komplikace. V 18. století ten lekcionár byl reformován a byl reformován, byly pádné důvody pro tu reformu, ale ta reforma porušila některá z těch cyklů, takže máme některé věci, které jsou zbytky tohoto starého systému, který již nefungují tak, jak byly původně předvídaný. A ještě je ta starší etapa, o které máme omezené informace z Jeruzaléma. O tom má velice cenné články otec Charles Athanase Renou. Takže nevím, váhám vám dát definitivní odpověď, boje se, že pak bych zjistil, že jsem vám řekl něco, co není pravda. Ještě ke komu můžu dát mikrofon, aby jeho otázku slyšeli i ti, kdo jsou online? Ještě? Já jsem se ještě dočetla, ale nevím, jestli je to pravda, že v Arménii je apoštolská církev, arménská apoštolská církev a arménská katolická církev. Je to pravda? V Arménii jsou různé církve, dokonce existuje evangelická církev existuje ta katolická církev, ale není velice stará. Ale kontakty s římskou katolickou církví a arménskou apoštolskou církví existovaly již od středověku, z dobu křížáků. A dokonce málem se konalo sjednocení v té době. Ale bohužel se to nepovedlo, takže nebyli sjednoceni. Byla různá hnutí v snaze dokázat toto sjednocení. Arménská katolická církev jako samostatná církev byla založena relativně pozdě. Ještě předtím existoval mchitaristický řád od 1701, který byl založen v Carihradu, pak nakonec našel ten řád své trvalé sídlo v ostrovu San Lazaro v Benátkách. A oni měli uznání přímo od Vatikána, ale dodnes oni vykonávají čistý arménský ritus a oni sebe považovali za jakousi most mezi římskou katolickou církví a arménskou apoštolskou církví. Ale poté, co oni existovali, pak několik desetiletí poté, když formálně byla založena arménská katolická církev, která získala uznání od sultana. Veškeré ty věci se konaly v rámci Osmanské říši. Tak už mchitaristé byli jakoby trošičku v nesnázích, poněvadž oni chtěli se stát mostem, ale zároveň bylo založeno něco jiného. Takže v současnosti v Arménii najdete jak arménsko-katolickou církví, která však je extrémně malá, a to neznamená, že je méně důležitá, nesmíme ty věci měřit podle počtu ovšem, ale mají tam i svou misi ty mchitaristé. A nyní, když navštívují třeba Benátky, zjistují,
že několik z mladších mnichů jsou lidé, kteří původně byli ze současné Arménie. Nesmíte také zapomenout, že je víc osob arménského původu mimo současné Arménie, která je jenom malý provinciální koutek historické Arménie. Představte si, že jenom Opavsko by existovalo jako Česká republika, všechno ostatního by bylo, nevím, Rakousko nebo něco. A sídlo arménské katolické církve není v Arménii, je v Libanonu, je v Bzomaru. Mají tam velice krásný klášter, který také jsem velkou radostí navštívil. Oni mají tu výhodu, že jejich sbírku rukopisů, církevních různých příslušenství a tak dále, nebyla zničena, poněvadž dokázali tyto věci včas posunout do Libanonu a dostat na ten klášter je docela velká výzva. Je úplně nahoře na horách, ale velice stojí to za to. A mají také silnou liturgickou tradici. Ale není to identický s mchitaristickou kongregací. Liturgický dotaz v chatu a ten říká, že jednodušší nápěvy, nebo když se ta liturgie provádí bez zpěvu, tak to známe i v naší římské liturgii a je to pozůstatek nějaké staré zvyklosti nebo starého uspořádání, nikoli v zjednodušení kvůli tomu, že je postní doba, ale prostě konzervace starých zvyklostí. A ten dotaz zní, jestli je to tak i právě v arménské liturgii, jestli ta postní doba a ty jednodušší nápěvy, jestli konzervují staré zvyklosti, nebo je to jinak ještě? Dobře, to vyžaduje takovou komplexní odpověď. Budu se snažit být velice stručný, takže vydržte. V současnosti jsou standardní verze různých věcí, které zpíváme v rámci liturgii hodinek, anebo v rámci eucharistické liturgie. A je tam instrukce, je tam rubrika, že když ale je postní doba, nesmíš zpívat toto, musíš zpívat tu jednodušší a rychlejší verzi. A toto děláme. A toto pravděpodobně je relativně moderní věc. Avšak, když jedeme dost zpět, zjišťujeme, že dokonce v 12. století eucharistická liturgie konkrétně, soudě z komentáře, co máme, jeden od Chostrov Ansrevacího, což je od 10. století, a jeden od Nersesa Lampronacího, což je z konce 12. století. Takže můžeme porovnat tyto dva komentáře o eucharistické liturgii a odhadnout, to ještě neexistovalo v 10. století, ale již existovalo v konci 12. století. A to souvisí opět s osobou svatého Nersese omilostněného. Takže zjišťujeme, a máme i různá historická svědectví a nepřímý důkazy z různých rukopisů, soudě z jejich věku, co obsahují, co neobsahují, jaké atribuci jsou, že některé hymny, co zpíváme v rámci arménské eucharistické liturgie od 13. století, ačkoliv ty melodie se změnily, neexistovaly dřív a ty věci skládal svatý Nerses omilostněný v 12. století, aby v době například, když celebrant dělá epiklézi nebo různé jiné, někdy nádherné, dlouhé modlitby, které však on šeptá nebo říká tiše. Že v 12. století ti věřící, kteří byli přítomní, tam čekali tiše. Takže svatý Nerses skládal některé hymny, aby oni měli co dělat a zpívali, zatímco ten celebrant recitoval tiše tyto důležité modlitby, který však ti, kteří byli přítomní, neslyšeli, poněvadž on je recitoval tiše. Takže některé z těch věcí, které zpíváme,
a který v poslední době zpíváme jednoduššími melodiemi, nebo některé dokonce vynecháme, nebo některé části vynecháme, skutečně dřív než v 12. století zdá se, že neexistovaly. Jinak ovšem je problém v tom, že ohledně hymnů, a když vám řeknu, že něco zpíváme jednoduše v poslední době a něco je mnohem víc ornamentovanější a pomalější a sofistikovanější v jiných dobách, mám problém, že nedokážu vám říct vůbec, jak zpívali třeba v 17. století nebo 16. století, 15. století, protože neumím dešifrovat ty neumy. Ale je jedna zajímavá věc. Kanonický hymnář, který je neumatizovan, jsou ty znaky, které nemůžeme číst. Ty neumy kanonického hymnáře se neměnily. Ty písaře věrně kopírovali tyto zapisy od 12. století do 19. století. Jediná věc je, že někdy ty neumy jsou trochu korumpovaní, poněvadž je jasné, že oni už nechápali ty neumy a kopírovali jen tak. Ale ty neumy neměnili. Já si myslím, že pravděpodobně církev byla relativně konzervativní, ale ty církevní muzikanti chtít se vyjádřit své stvorivé hudební nakloněnosti, neustále dívající se na ty stejné neumy, zpívali to, co chtěli postupem času. Takže ta propojenost mezi neumami a tím, co skutečně bylo zpíváno, se ztratila, čímž já nemohu vám říct, že ve 14. století zpívali takovým způsobem a v 17. jiným způsobem. Ty neumy jsou stejný, ale kdo ví, co zpívali. Co se týče eucharistické liturgie, ale je jedno velice zajímavý fenomenon, což nedávno jsem publikoval. Za prvé, nemáme tolik zapsaných pneumatických zdrojů na eucharistickou liturgii, jak máme pro hymnáře. Nevím proč, ale tak to je. Ale já jsem se snažil sledovat, ale to jsem udělal v omezené době pouze 2 století. Jsem sledoval ty věci, co jsou zpívané v eucharistické liturgii, jsem sledoval ty neumy různých věcí. Zjistil jsem, že modlitba Panně, Sanctus a některé takové velice staré věci, ty neumy hodně se proměnily v průběhu 2 staletí, což implikuje, že lidé zpívali ty věci, jak chtěli a psali tyto znaky podle toho, co zpívali. Ale ty hymny, které jsou atribuovány svatému Nersesovi omilostněnému, který zemřel v poslední čtvrtině 12. století, tyto věci, tyto hymny, které jsou součástí eucharistické liturgie, ty neumy zůstaly stejný. Že jelikož tyto věci všichni věděli, že skládal svatý Nerses, a takový byl ten respekt, ve kterým on byl, to mínění a ten respekt, který on těšil, že ty písaři si nedovolili změnit ten hudební zapis pneumatický. Ovšem je možné, že opět oni zpívali, co chtěli, ale ty neumy se neměnily u těch věcí. Na modlitbu Panně a na Sanctus a některé jiné takové věci oni si dovolili měnit. Ovšem opět musíme být opatrní, když máme omezený počet rukopisů. Je možné, že tyto 3 rukopisy, které jsem vzal, nejsou reprezentativní většině. To není, že nejprve to bylo takhle a pak to bylo takhle, tak to bylo takhle. Je možné, že paralelně v různých klášterech, v různých kostelech oni zpívají Otče náš různě a shodou okolností od 14. století já mám takový rukopis a v 15. století mám jiný, ale to neznamená, že ta melodie se měnila. Může být i ta melodie v rukopisu od 15. století někde být zachovaná, někde jinde dříve. Takže je strašně obtížné na takové věci se vyjádřit. Takže obávám se, že ten tazatel
ačkoliv jsem dlouho mluvil, asi nebude spokojený s mou odpovědí. Všichni jsme spokojeni s vaší přednáškou a s vašimi odpověďmi. Ten čas se nám nachýlil, tak aby jsme dodrželi to, co bylo řečeno, že budeme spolu 1,5 hodiny, tak bychom teďka to naše společné setkání ukončili, poděkovali